není to tak dlouho, co jsem dělal reakci na studio MG Fitmana. Jenomže to bylo 7 měsíců starý video. MG Fitman mezitím udělal nový studio. MG Fitman má aktuálně studio za půl koule, za půl míče, za půl něčeho dalšího, nevím, jak jinak se ještě dá říkat, milionu. Takže jdeme na to. Dámy a pánové, hodně z vás mi psalo, že byste chtěli studio tour. Jelikož jsem se stěhoval a už jsem v tom minulém studiu, který se vám ukazoval, to video sám samozřejmě taky líbilo, reagovali na to nějaký youtubeři, bylo to docela fajn. Tady. Ale už jsem tam cítil takovej, že málo prostoru, tak jsem si řekl, OK, udělám další krok a posuneme to trošku dál. A rozhodl jsem se, že se přestěhuju. Celý to stěhování se vším, vlastně co tam uvidíte, mě vyšlo na zhruba 500 tisíc korun, takže by se dalo považovat to studio, že to je vlastně studio v hodnotě 500 000. Ne. To, že tě stěhování stálo 500 tisíc korun, neznamená, že studio má hodnotu 500 tisíc korun. Ale dobře. Jdem se na to podívat, ukážu vám, co tam máme a tak dále. Samozřejmě ještě bych chtěl poděkovat, že máte odběr se zvonečkem a že používáte. Platí to i pro naše bratři a Slováky. A zase označená spolupráce nebo něco? Ne, nic? Ne, ne. Dobře, dám ti odběr, ale označuji si spolupráce, jo? Jdeme na to, dámy a pánové, toto je moje nové sídlo. Zde bude vznikat content, zde budou vznikat nová videa a samozřejmě i streamy, protože... Velký voštinový světlo, za mě OK, ta zelená tam je otázka vkusu, dobrý. Že spoustu z vás určitě víte, že streamu na platformě Kick, což je v podstatě Twitch, ale v zelený barvě a je taky lepší, je to přívětivější pro nás content creatory, protože tam máme pořádný support takový, jaký má být. Tak jste si mohli možná už všimnout, tak tady mám připravený dva mikrofony, no a tady budu sedět já, no a naproti mě bude sedět můj host, kde budu točit tak trošku jiný podcasty. V tomto bytě bydlím zhruba měsíc, hodně lidí by se mohlo ptát, proč jsem se stěhoval, že to bylo docela... Podmajky jsou docela levná záležitost, ale velmi funkční na podcasty, jsou to dynamické mikrofony a mají výhodu toho, že prostě sbírají jenom ze svého nejbližšího okolí. Zatím za mě OK. V pohodě. Tak první důvod, takový ten nejhlavnější důvod byl ten, že se líkla moje adresa a každý den by chodili lidi zvonit na zvonek a chtěli po mně fotku. Prostě to došlo do bodu, kdy už se mi stalo i to, že... Tak to mě přijde docela ubohý od lidí, jakože každý den chodit zvonit. My chceme fotku? Dobrý, no. Jsem byl na streamu, najednou slyším prostě klepání na dveře, tam dva malí špunti, Fitmane, dáš si s náma fotku, zavřel jsem dveře, šel jsem si sednout zpátky a říkám si, OK, tak tohle už je trošku mimo čáru. A hlavně primárně jsem se i stěhoval kvůli tomu, že jsem chtěl větší studio, protože v tom studiu, kde jsem byl, už jsem se cítil tak jakože utěsněný, už tam bylo málo prostoru, i ta akustika tam nebyla dobrá a jediný, a co mě štvalo asi úplně nejvíc, to bylo to, že jakmile venku už bylo třeba 20 stupňů, tak v tom bytě už bylo při zapnutých počítačích přes 30 stupňů a já jsem tam nemohl vydržet, nebavilo mě tam pracovat. Já mám podkrovák, kde v létě je standardně 40 stupňů, hell. Takže 30 stupňů mně přijde jako velmi, velmi dobrá pohodová teplota. Nebavilo mě tam streamovat. Teď jsem v tomhletom bytě, který je na tak dobrém místě, že jsem vlastně ani nesvítí sluníčko do té místnosti. Mám to tady krásně udělaný a hlavně já mám tady přímo ve studiu klimatizaci. Tohle je absolutní řešení. Ukážeme si tady asi jako první můj setup. Co se mi teď momentálně nejvíc líbí na mém setupu, je tenhle ten monitor od MSI. Je to 360 Hz monitor od MSI, který má v sobě OLED Care 2, to znamená, že to je OLEDový display. A já jsem měl 32 palcový monitor, ale tím, že hraju hodně Fortnite, tak ten 32 palcový monitor nebyl úplně dobrý. Tak přešel na 27, ještě díky tomu, že MSI se jako extrémně dobře specializují na monitory, tak ten monitor je fakt jako super. Takže by se MSI specializoval na monitory, teda rozhodně říct nemůžu a rozhodně nemůžu říct, že MSI je fakt jako nějak extrémně dobrá volba, jo, vůbec ne. Ale OK, reklamní sdělení, pojďme. Kamera zůstává stejná, Sony Alpha A6000, k tomu 16mm objektiv z 1.4F, znamená krásný obraz, spoustu... To jsem mu pochválil minule, ten objektiv je prostě super. APS-C senzor je úplně jedno na jaké kameře je, 6000 není špatná, sice ty 6000 řady trpěly trošičku na přehřívání, ale v menu máš nastavení, aby to přehřívání ignoroval. Za mě dobrý.
lidi se mě ptá na každém streamu, jakou používám kameru. Řekl bych, že tahle kamera, to tělo samo o sobě není zas tak drahý. Ten objektiv, když jsem to kupoval, tak ten objektiv byl dražší než to tělo, ale furt si myslím, že ta kamera je schopná podávat krásný obraz, pokud ho máte dobře nasvícený. Z toho vycházejí fakt jako nádherný videa, dá se to použít na natáčení, na streamování, na cokoliv, na focení, takže ta kamera je fakt jako pecka. Tady máme jeden keylight, ale má druhý takový mini keylight. Původně jsem tam měl tady ten softbox, ještě než jsem pořídil ten malý keylight, tak jsem ho měl takhle z boku. Setup tak nějakým způsobem zůstává stejný, co bylo v předchozím videu. Tady akorát mám tam 4080 MSI Supreme, mám tam Ryzen 9 7950X, myslím, že tam... Ale počkej, to je úplný upgrade 7950X. Pozor! Mám procesor 32 GB RAM, samozřejmě mám dual... Tam už bych házel asi 64 GB RAM. PC stream setup, takže mám herní počítač, tady ten hraje. A tady mám streamovací počítač na zemi, není vůbec hezký, není tam nic zajímavého na něm, takže je na zemi. Ale co můžu říct, že třeba extrémní výhoda, že pokud něco hrajete, teď se mi docela často stává, že hraju Brawl Stars, tak mi vypadává zvuk. Takže já vlastně, když potřebuji restartovat kompa, tak já vlastně nemusím vypínat stream, protože streamovací vlastně počítač, ten je furt za play, takže já furt se můžu s těma lidma komunikovat, mám to všechno hezky, furt ready, jenom to restartuju, zapnu program na streamovací kartu a můžu jít dál. Mikrofon, klasika Shure SM7B, tam je jeden z nejlepších mikrofonů, teď jsem ho musel dokonce nedávno vyprat, takže je takový trošku chlupatej, protože jak žeru na streamu, tak tam prostě byly chálky na tom, že jo, a nechceš prostě mluvit do mikrofonu, kde jsou chálky. Co se mi tady ještě změnilo od posledního setupu, tak je klávesnice MSI Vigor GK50. A tady je někdo sponzorovaný MSIčkem. Tomu mám teď nově i Clutch GM51 myšku od MSI, taky samozřejmě svítící, krásná, lehká. Musel jsem se na ní zvykat, ale zvyknul jsem se na ní docela dobře. Tady, co mi leží dál, tak jsou PaySafe kartky, které rozdáváme na streamech. A tady mám krásný Samsung Galaxy S24, což používám jako druhý telefon. Vždycky jsem byl takový trošku proti Androidu, ale to bylo z toho důvodu, že jsem nikdy neměl žádný pořádný kvalitní Android. Já tady nemám absolutně žádný problém u toho Samsungu, takže parádička. Tady, co mám dál, tak tady mám takovýho robotka, jmenuje se A-League, mám ho vypnutý, jo, protože furt dělá bordel. Tady mám Go XLR-ko na zvuk, záznamovou kartu na kameru, nějaký tady prostě kabely a tak dále. Co vás asi bude momentálně zajímat, tak to je vlastně tohleto, to je vlastně ten důvod, proč jsem se i chtěl stěhovat, protože jsem chtěl rozjet ty podcasty. A v tom bytě, kde jsem byl, tak tam vlastně nebylo, kde ty podcasty rozjet. Ta akustika je tady skvělá, to prostředí je skvělý, cítím se tady. Akustika je, cítit, že je hodně lepší, není skvělá. Tak dobře, úplně jinak se mi tady pracuje. Jsem schopný teďko dávat fakt jako dlouhý streamy, u kterých se cítím dobře, není mi tady vedro, protože tady se fakt jako dá normálně dýchat. Co jsem teda musel pořídit, tak tady máme studiový mikrofony, máme tady Rode podmajky, máme dva, pak máme vlastně ty Gorok. Rode PodMic je jeden z nejlevnějších dynamických mikrofonů, který nějakým způsobem dobře funguje. Jo. Očekával bych od někoho s takovýmhle vidělkama trošičku jako asi progresivnější, zajímavější přístup, ale jako proč ne? Proč ne? Jo? Je to mikrofon, který skvěle funguje, plní účel a je docela levný, myslím 2500 korun, což není žádný přepal. Si mám dva, jeden druhý, vlastně na mě bude svítit jeden, na hosta bude svítit jeden Godox. Nechal jsem si udělat tady krásný nápis MG Talk. Ty Godoxový světla třeba chválím. To je fakt dobrý, jo, to je hodně dobrý. Což je takový jako to studio je plný, řekl bych, kontrastu. Obrovský plný kontrastu. To, že si nechal udělat tady neonový nápis, to si necháš za pár kaček udělat taky. To je prostě takový flex jako voničem, jo. Ale je tam pár prvků, které se mně líbí a pár prvků, které mi přijdou jako šílený bottleneck. Což mi přišlo jako fajn jako název pro ten podcast, protože přece jenom jako MG Fitman, MG Talk, MG Family, kde jsem si nechal udělat custom logo. Tady samozřejmě máme YouTube button za 100 000 odběratelů. Teďko momentálně jsme někde na 260 tisících odběratelech, možná už skoro 270 tisíc. Což děkuju všem, že máte odběr, vážím si to a že koukáte na naše videa. No a tady mám ještě tuhle vychytávku, to je vlastně za 1 milion vydělaných korun skrze online business. Spoustu lidí mě zná a víte, že já hodně věcí rozdávám, dělám hodně soutěží. Samozřejmě mám i soutěže, které platí moji sponzoři, ale spoustu věcí, které jsem já rozdal, turnaje, které jsem udělal, PlayStationy a věci, které jsem rozdal, jsem platil ze svých. Je potřeba se pochválit, já to chápu, protože kdo tě pochválí líp než ty sám sebe? Peněz a mě se vždycky lidi ptali, kde beru ty peníze, že můžu rozdávat tolik věcí. Tak buď jsem měl teda možnost, že veškerý peníze, který vydělám skrze online business, tak jsem vlastně využíval tyhle peníze, které jsem vydělával skrze ten online business právě k tomu, abych mohl buď vybavit to studio, abych měl tu nejlepší techniku, aby to studio bylo hezký. Dále jsem to využíval právě proto, abych mohl pořádat ty turnaje, abych tady mohl rozdávat věci, abych lidem mohl dělat radost, abych měl právě ten shop, který tam mám na těch streamech a tam dále. Takže abyste věděli, proč tady tohle visí, protože díky tomuhle jsem tam, kde jsem v tomhle studiu a
mohl jsem si splnit svůj sen, vlastně, což bylo streamovat. Tam třeba ještě jsem nezmínil, že jsem si pořizoval stůl, který je vejškově nastavitelný, takže se ho můžu vejškově nastavit, ale nechtěl jsem ten stůl k tomu, abych u něj mohl stát, ale spíš jsem to chtěl vyloženě fakt, abych, protože sedím hodně hodin u počítače, aby když u toho budu sedět, tak abych seděl fakt tak, jak mám sedět. Jo, teď když to mám hezky nastavený, můžu u toho fungovat, mám to prostě tak, jak to má být. To bych chtěl podívat zase opět MSI, mám fakt jako peckovou židli od MSI. Označit tu spolupráci do boha. Nechtěl jsem žádnou koženou, mám látkovou, můžu sedět rovně, právě protože si hodně zakládám na tom, abych, když už sedím tolika hodin, tak abych měl dobrou posturu u toho sezení. A tady u toho se mi líbilo, že jsem... Mě strašně fascinuje, jak crappy cable management tam má. To je otřesný. To je prostě hrozný. Je fajn, že je to chodící reklama na MSI aktuálně, ale celkově je to hrozně seskládaný to studio. Otřesně. Jo, tady je nějaký základní pojem o akustice, docela cením, nejspíš se díval na video ode mě, že tady máme malej Keylight Air, což je na pohodku, protože ten bohatě stačí, ty velký Keylighty jsou docela velký přepal. Trošičku mi rozčiluje, že tady je taková jako kombinace, hele, zatemňovací, asi zatemňovací hutnej závěs, který dělá taky svý akustický kouzlo, plus tak jako random naházený pěny, ale už se mně líbí, že ty pěny jsou daný pořádně. Jo, že tam nejsou ty mezery, že to není prostě naši šato a tak dále. Každopádně je tady jako to pěnové řešení je vždycky taková amatérská záležitost. Někde je to potřeba, tady mám část pěnového řešení, protože prostě semka nebudu dávat dřevěný obklad z téhleté části. Jo, to znamená z části, kde já tady koukám a funguju, z druhé části je dřevo. To je vidět primárně. Někde to jde užít, někde to nejde užít, ale jakmile máš nelimitovaný prostor, zabývej se fakt pořád, a je to tvůj prostor, zabývej se fakt pořádně tou akustikou, zabývej se tím, co z toho prostoru dokážeš vytáhnout nejlepšího. 90, řekl bych ne 90, ok, 75% tvýho videa je kvalitní zvuk. Bramborovej obraz ti lidi odpustí. Mně se tady na jeho studiu strašně moc nelíbí za A, že je to chodící reklama na MSI. Za druhé, rozhodně tady nikde nevidím 500 000 korun. Nevidím prostě, jo. A za třetí, mě strašně rozčiluje ten cable management, kde jsou ty kabely naházený jak u čuníku. Ono se to celý samozřejmě schová, na většině záběrů to vidět nebude, na většině záběrů se to prostě nepromítne. Ale už v rámci toho svého komfortu nechceš mít všude 1 000 000 kabelů. Čím méně kabelů, všechny kabely naházený pod stolem, prostě jenom vytahaný ty snopky kolem, jsou dobrý, takhle jako zamotaná kabeláž je úplně napitelá. Je to vidět, speciálně tady je to vidět, že tam má 2-3 kabely a motá se to do sebe. To je jako trochu fuj, jo. Si ten stůl vlastně mohl nastavit přesně tak, jak jsem já potřeboval, tak aby mi to vyhovovalo a abych se cítil dobře. Tady mám stativ. Přijde mi jako docela waste koupit si výškově nastavitelný stůl, možná ho dostat, že jo, jenom proto, abys měl jednu fixovanou pozici. To prostě doslova do písmene sorry si řekneš, tak mě dejte takhle z dlouhý nohy, nebo si to doupravím. Jo, já třeba mám spoustu příslušenství přidělaných na zdi. Takže jako já výškově stavitelný stůl mám smůlu. Ale mám vysoký nohy, mám prostě 80 stůl, až potřebuju se víc narovnat a sedět u toho víc. Jakože prostě takhle. Tak si zhodím židli, že jo? K čemu výškově stavitelný stůl? Když nejdeš nahoru, aby si s tomu mohl stoupnout. To mně přijde jako úplná blbost. Jo. Toto je takový trošičku zvláštní vysvětlení, nic proti, samozřejmě každý může se svýma penězma, potažmo se svým sponzorem nakládat, jak uzná za vhodný a sponzor ti dá, co uzná za vhodný, ale toto je trošičku takový divný. Na kameru, kterou budu používat, kameru mám samozřejmě jenom na podcasty, než mám na streamy, takže tu mám tam někde hozenou vedle. Tady, co mám, co mě hodně potěší. Tak to je Studio Tour jak noha, no kameru na podcasty tam mám někde hozenou vedle, jako sorry, dobře, ok. Šlo nedávno, je to pár měsíců zpátky, co za mnou byl René Dank a že se mnou chce vyfotit, je, ty jeho myslím, že bratranec, tak mi René Dank dovezl vlastně všechny CDčka, který v tu dobu měl. Pro Martina René Dank díky moc, jo, vlastně všechny tyhle ty CDčka mám od něj podepsaný. Jsem za to mega rád, protože věřím tomu, že hudba může lidem měnit životy. Nemyslím tím, když tvoříte hudbu, ale když posloucháte správnou hudbu, když posloucháte hudbu, která vás může motivovat, která vám může něco ukázat, něco dát. Proto tady mám i jedno album od Resta. Tady už jsou vlastně věci.
chábr by ti vysvětlil, že poslouchat hudbu je absolutní nesmysl, a tak to je chábr, že jo. Který jsem ukazoval v předchozím studiu, mám tady věci fanoušků, znamená kdokoliv, kdekoliv něco od někoho dostanu, ať už jsem na nějaký akci nebo tak. Si schovávám všechno, dokonce tady mám i kartičky, které jsme používali, tady to byl turnaj ve Vodafone Playzone aréně. Pro někoho je to třeba hloupost, ale mně se tohle líbí a tohle, dámy a pánové, legendární fitmanovka. Že týpeček mi udělal fitmanovku, kdo ví, ten ví, a kdo neví, tak třeba časem zjistí. Dobrý fanart, cením, dobrý. Doufám, že se vám líbí moje studio, napište mi od jedničky do desítky do komentářů, jak se vám tohle studio líbí. A pokud byste chtěli i vy takovýhle studio, tak v popisu videa máte Instagram na člověka, který takovýhle studia dělá. Rád vám pomůže s tím, abyste si udělali takovýhle hezký studio. Ne, díky, obejdu se. Víceméně z tvýho studio touru jsem viděl úplně kulový, sorry, jako prostě doslova do písmene. Viděl jsem, že je tam strašně moc MSIčka, to znamená, že tvým partnerem je MSIčko. Viděl jsem tam hnusný cable management, jasně. Viděl jsem tady Rode, což jako je takový docela, toto je takový docela zvláštní kombo, jo. Mám tady Rode mikrofony a k tomu mám Elgato ramena, Elgato Mic Army. Já osobně teda, když už bych řešil ty Rode mikrofony, pořeším k tomu třeba Rode PSA 1 Plus, rameno a podobně, ať to k sobě trošičku ladí. No navíc ty Rode PSA 1 Plus stojí stejně, ale mají výhodu, že jsou dobře odlučněný, nenesou se potom ramení vibrace a podobně. Na jedné straně je to strašně budgetový studio, doslova do písmena je to prostě budgetový studio. Na druhé straně je tam pár strašně zajímavých flex věcí. Godox světla, výborný objektiv a pak vlastně nic. Dále jako nemáme žádný info o tom, co tam je dál. Rozhodně tohle toto dále není studio za půl mega, jo. To je prostě jenom clickbait. To je jenom clickbait těch 500 tisíc. Docela rád bych se ještě teda podíval na borsa, který tvoří studia, protože já osobně jsem si celý tohleto studio vytvářel sám a dalo mi to hrozně moc. Dalo mi to hrozně moc. V čem mi to dalo hrozně moc? V tom poznat akustiku svého bytu, v tom poznat, co jednotlivý mikrofony vyžadují, co potřebují, jak s něma zacházet, jak je mít v prostoru umístěný. Takže ta profesní a profesionální záležitost. Dalo mi to hrozně moc v tom, jaký zařízení si vybírat na preamp, na zesílení a podobně. A dalo mi to samozřejmě spoustu dalších zkušeností. Hlavně ale fakt v rámci akustiky, jak se chová zvuk. Zjistil jsem v jednu dobu, že se mě tady v rohu láme zvuk, takže přibyly bass trapy. Jo. Nevěřil jsem tomu, že když dám dozadu dřevěný lamely a udělám zvukovou izolaci, že to tak moc pohne se zvukem, s akustikou oproti tomu, jak tam v předchozím sešnu byly pěnový jehlany. Tady je to mluvený slovo najednou takový přirozenější, příjemnější, čitelnější. Je to bez ozvěny, jsou přirozeně zachovaný basy, což se mě neskutečně líbí. Předtím to bylo celý takový zamaflovaný a celkově to působí líp, ale toto prostě není studio za půl mega, to, co předvedl MG Fitman. To je furt to stejný studio, jenom tam přibyly kvitka, dva mikrofony navíc a nějaký křesla a jeden neon, což znamená, jestli původně to bylo studio za 200k, tak teď je to studio za 250k. Nic víc, nic míň. Za mě prostě udělej si to studio přesně podle sebe. Běž a zeptej se lidí, kteří se vyznají, třeba Rob se vyzná, Rob Dizelot se obrovsky vyzná. Řeknu klidně, zeptej se i mě, rád poradím. Dej si budget, řekni takový, jaký, že chceš mikrofon, zesilovač, že chceš tohle, tamto. Řešíme to tady na streamu pořád. Jo? Nemám absolutně problém poradit. Myslím si, že Rob taky nebude mít problém poradit, když za ním přijdeš na stream a zeptáš se ho. To aspoň doufám. Ale kupovat si nějaký jako instantní řešení, tady plásnu peníze na stůl a běž mi to udělat. Aspoň tak jsem to pochopil teda z Fitmanovýho videa. O mě přijde jako krapet nuda. Jo. Můj názor, Fitmanovo studio, dobře, finální hodnocení, můj názor, Fitmanovo studio. Kdyby to bylo, kdyby řekl, je to studio za čtvrtkoule, dám tomu tak 8,5 z 10. Protože mi tvrdí, že je to studio za půl mega, dávám tomu 6 z 10. Protože půl milionu je tady absolutně nevyužitýho. Ale absolutně. Prostě nikde. To plave ve vzduchu. A je to ztracený. Sorry, Fitmane. Prostě sorry. Takže vy se neváhejte zeptat. Pokud jste zvědaví, přijďte za náma live na stream na Twitch.
Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi Ko-fi, za každou podporu budu mega vděčný. Mějte se krásně, já se s váma loučím. Rozmazlujte se, neklikbejtujte a buďte v pohodě. Čau, čau, čau.